Dříve jsem se věnovala jiným koníčkům, ale na internetu jsem narazila na inzerát. Tak jsem se šla podívat, jak vypadá taneční trénink. V první chvíli by mě vůbec nenapadlo, že mě tančení bude tolik bavit a budu se tomu věnovat už 4 roky. Stal se z toho můj každodenní koníček. Když tančím a zaposlouchám se do hudby, tak zapomenu na všechny věci, co mě v životě trápí. V tanečním klubu mám skvělé kamarády a výborný kolektiv a starají se o nás trenéři národního týmu. Může dosáhnout takové úrovně, kdy díky tanečním soutěžím procestuje celý svět a stane se tak profesionálním sportovcem. Taneční pár je tvořen mužem a ženou, takže se učí vzájemnému respektu a komunikaci. Kromě toho u začínajících tanečníků dbáme na jejich fyzickou a kondiční připravenost, takže na tréninku hodně posilujeme a cvičíme. No a samozřejmě snažíme se všechny naše sportovce vést ke zdravému životnímu stylu. Krom toho, že jsem se naučil tančit a je to zábava, je to skvělé na každé diskotéce, tak jsem vyhrál i Let's Dance, která byla teďka nedávno a tam to sleduje 1 milion lidí. Takže díky tancování jsem teďka populární na Slovensku a mám se z toho dobře, mám z toho spoustu kamarádů, spoustu známých a čeká mě teďka i další příležitosti.